Díky jejich službě je pro nás spousta věcí samozřejmostí. A za co byste poděkovali vy? Děkuji vám za vaše odhodlání a nasazení bránit zem, kde jsme všichni doma. Zejména vám děkuji za to, jak dokážete stavět mosty, když je odnese velká voda. Chtěl bych poděkovat všem českým vojákům a válečným veteránům, že slouží téhle vlasti. Děkuji našim válečným veteránům za to, že v naší krásné české zemi můžeme volně dýchat. Děkujeme, že nedopustíte další vzdání se bez boje jako v roce 1938. Já jsem jenom chtěla říct, že mi velmi dobře dochází, že takhle se scházet v prostorách, jako je divadlo, bavit celý večer lidi, kteří si potom jdou dát 2 vína, pak sednou do taxíku, odjedou domů, tam si třeba pustí televizi nebo si o tom budou ještě povídat, že to opravdu není standard v současné době. A není to standard v mnoha zemích, které jsou třeba i nám velmi blízko. A proto jsem touto cestou chtěla poděkovat našim vojákům, chlapcům a děvčatům, kteří se starají o naši bezpečnost, aniž bychom to vůbec tušili. Vojáci, děkujeme za to, že můžeme myslet, studovat a hrát si. Děkujeme, že můžeme sportovat. Díky! Díky našim vojákům, že si na válku můžeme jenom hrát. Děkujeme vojákům, že můžeme v klidu studovat na našich školách. Jak moc vás potřebujeme, lidem většinou opravdu dojde, až když jim nebo jejich blízkým jde o život. Takže kluci, děkujeme, že se můžeme vždycky spolehnout, že tady pro nás všechny jste a vždy budete a chceme vás ujistit, že i my tady pro vás vždycky budeme, kdybyste nás potřebovali. Ale budu taky vždycky doufat, že ani my vás, natož vy nás, se nikdy potřebovat nebudeme. Kluci, díky. Chtěla bych poděkovat našim vojákům za to, že se naši žáci, bez rozdílu pohlaví, mohou bezpečně vzdělávat na našich školách. Děkujeme, že si můžeme v klidu vypít kávu. Děkujeme, že se můžeme toulat po horách. Děkuji vojákům, že si mohou naše děti bezpečně hrát. Děkuji, samozřejmě to zdaleka nestačí poděkovat. Myslím si, že ten největší úkol vůbec je, že mnoho lidí si neuvědomuje, co vojáci všechno dělají, co všechno nějakým způsobem musí doslova někdy i strpět a přetrpět, aby chránili bezpečí. Děkuji.